přivítat na každoročním slavnostním rozsvěcením našeho stromu. Chtěla bych vám popřát hezké svátky, do nového roku hodně zdraví, životní pohody. A jako první vám si pro vás připravili ukázku z toho, co se naučili děti z naší školky. Takže bych poprosila děti z mateřské školky Duha. Tak my vám s andělem něco dáme, jo? Za mě buďte hodný i na další rok, jo? Hej děti, byli jste hodný? Jo! Určitě? Jo! To musíš, přece! Chceš jít do pekla? Co? Klidně, jo, tak pojď! Ne, ne, jo! Ne, to musí plnit úkoly, ale! Čerte, můžeme se stavit. Abyste si malovali třeba, uklízeli hračky po sobě. Co, uklízíš hračky po sobě? Jo. Konečně tady taky, jo. Jak se jmenuje? Jsou zálim, myslíme, zpěváme po bouku, pejtku na co dělat, chodíme s tou slávou, bevím sám. Hop a skákal dále. A dále. Slyším, že se bojíš, vy? Jo. A koho čerta? Jo. To si odnej teda. Jo. Tak mám ho zahrát? Ne, jo. Ale jestli jsi bohodný, jak se nemusíš bát. Tak mám ho teda zahrát, jo? Jo. A řekneš mi básničku. Když to neše tábo, když to neše tábo, jej to žádžu. Ježíš, 10, 9, 8, 7.